Nepřítel se blíží ze všech stran. Přístav nemůžeme nechat padnout. Contact! Six! Target BMP! Armstrongu, ujměte se kulometu vlevo vedle toho domu, dělejte! Seven! Gunner, get in machine gun! Five! Engage BMP! All! Move to bush! 1 o'clock! Three! Engage machine gunner! 2 o'clock! Machine gunner! 200! 1 o'clock! Officer! 100! Three! Engaging! 2 o'clock! Man! 200! Officer is history! Contact! 8 o'clock, enemy, soldier, 100. Tato medvěd, tady Alfa, vidím několik tanků. Potřebujeme tady podporu, konec! Porozumí nás, skryjte se! Zůstaňte na místě, naše tanky engage. Jsou na soldier. Konec. 6, engaging! Sakra práce! Velitel všem jednotkám, kryjte se, hoši! Zkusíme to tady nějak udržet! Armstrongu, vypadněte ho tamtud! Two, engage, soldier! All, engage at will! All, move to house, 11 o'clock! Six, target BMP. 1 o'clock, BMP, 100. 9 o'clock, soldier, 200. Five, engaging. BMP is history. 9 o'clock, enemy, MI-17, 500. Target. 4. Engage. Target. 7. Engage. Target. 6. Engage. Target. 5. Engage. Target. 2. Target. Man. All. Move to house. Blíží se k nám další tanky. Nemám ponětí, odkud se všechny berou. Stahujeme se, opakují. Stahujeme se. Konec. All. Bruce Lee. Charlie. Udělejte všechno, co se mohli. Stáhněte se na sever, ostatní. Táta medvěd, konec. Clock. Enemy. Soldier. 50. Two. Report status. Four. Report status. Six. Report status. Three. Report status. Oh no. Two. Is down. Damn. Four. Is down. Six. Is down. Three. Is down. Him.
2, 3, 5 o'clock. Tato medvěde, tady je tým Alfa. Nepřítel získal kontrolu nad přístavem, nedalo se s tím nic dělat.